Občané i návštěvníci Prahy si teď mohou vyzkoušet stavbu metropole a třeba i regulaci dopravy i se všemi jejími důsledky. Centrum architektury a městského plánování totiž hostí výstavu interaktivní hry zaměřené na rozvoj metropole. Je určitě důležité, aby si Pražané vlastně uvědomili, že jak složité je řídit město a jak vlastně obrovský organismus to je a jaké vazby v něm probíhají. Že když se staráte třeba jenom o dopravu, tak vám může utéct nějaký důležitý segment, třeba kultura, a je opravdu důležité se starat o všechny ty segmenty naraz. Proto jsme vlastně vymysleli kombinaci takzvaných analogových her s videostěnou, kde člověk může v reálném čase se stát městským plánovačem. Jednodušeně řečeno, pomocí táhel a jejich taháním nebo stavěním kostek dokáže plánovat město tak, aby hledal co nejlepší rovnováhu mezi například dopravou a zelení, nebo například mezi tím, proč lidi, kde by měli lidé bydlet, to znamená, jestli v centru nebo za městem a jaké to má na město dopady. Chod města si návštěvníci mohou vyzkoušet třeba pomocí barevných kostek, kterými lze plánovat poměr mezi individuální a hromadnou dopravou, anebo třeba upravovat poměr městské zeleně. Jednoduše řečeno, já když vložím takto kostku do hrací plochy, která je vymezená tímto obdélníkem, tak na plátně člověk uvidí, že roste strom a zároveň zjistí, že klesá znečištění například. Stromy rovněž způsobují větší spokojenost obyvatel a celkově i zkrášlují veřejná prostranství. V zásadě je to herní engine, který je ovládaný, mohl by být ovládaný třeba joystickem nebo klávesnicí, a my jsme to převedli tady na ty analogové ovladače. Například tyhle ty táhla, pokud já táhnu, tak to pošle signál, který ten herní engine si převede do nějaký akce, kterou my jsme naanimovali a předdefinovali, takže třeba začne růst město. Stavbu a řízení města formou počítačové hry si občané i návštěvníci metropole mohou chodit zkoušet do Centra architektury a městského plánování až do konce roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.